kapitánka ženské reprezentace Eliška Krupnová. Eliško, máte za sebou zhruba polovinu tady kempu v Kutné Hoře soustředění, tak jak je zatím hodnocení průběhu toho soustředění tady? Jenom pozitivní. Kemp je delší než třeba na co jsme byli zvyklí, ale to vnímám taky pozitivně. Máme v podstatě 3 tréninky denně, jeden je nižší intenzita, ale ten večerní je hodně herní, takže tam zase ta intenzita je hodně vysoká. Takže super, myslím, že vidím progres od začátku, od každého tréninku je to lepší a lepší a všechno se zlepšuje, takže to je fajn vidět. Vlastně i já sám, když jsem přijel, tak jsem vnímal prostě velmi dobrou náladu v týmu, tak jak to vnímáš ty? Jo, zrovna dneska ráno, i když už jsme trošku unavený, tak ta nálada a celkově ta atmosféra v celém týmu je super. Myslím, že právě ten progres i ten florbalový tomu pomáhá a zítra se těšíme na team building, takže to určitě nám taky pomůže v nějaké atmosféře a týmovosti. Zahráli jste si i přípravné utkání, jaké to bylo vlastně zpestření celého toho programu? Jo, hráli jsme proti juniorům, tak byli docela velký, popravdě, říkám to teda zrovna já, ale i když jsme prohráli, tak si myslím, že ten zápas byl fajn. Bohužel jsme neproměňovali šance, ale hodně jsme si toho vyzkoušeli, jak do obrany, tak do útoku. Bylo tam spoustu pozitivních věcí a pak na videu si probereme ty, který se musí zlepšit nejvíc. Ale myslím, že nám to dalo všechno, co jsme potřebovali a to je nejdůležitější, tak tím výsledkem se úplně nezabýváme. A teď vlastně po tom drillu vás pak bude čekat nejbližší akce v Ústí nad Labem, EFTčko, domácí, tak jak moc se těšíš právě na představení před vlastníma fanouškama? Já mám pocit, že už je to docela dlouho, kdy repre hrála vlastně na domácí půdě, takže se na to moc těším. Doufám, že přijde hodně fanoušků a i někdo třeba z mý rodiny, takže doufám, že ukážeme hlavně, co jsme tady natrénovali, nebo prostě se budeme prezentovat nějakou dobrou hrou. Zároveň se blížíte vlastně k úplnému závěru toho cyklu, vyvrcholit by měl na mistrovství světa v Singapuru, tak jak moc vlastně třeba se na tuhle exotickou destinaci těšíš a jaké jsou vlastně cíle i do toho zbytku toho aktuálního cyklu? Tak jo, je to exotická destinace pro mě asi příjemná změna, když to tak řeknu, i když jako hrát třeba mistrovství na domácí půdě, to je asi to nejlepší, co jde zažít, ale na druhou stranu po těch 4 evropských zemích, které jsou takový klasický, nebo 5 maximálně, tak je možná taky fajn si je takhle jako trošku vyjet asi, zažít něco nového, když to má svoje negativa nebo nějaký challenge, takže na to se budeme muset připravit, ale co se týče cílů, tak to si asi ještě nechám pro sebe. Jasně, a do zbytku toho cyklu, co bude pro vás potřeba ještě udělat v rámci toho, že vás teďka čekají 2 EFTčka za sebou? Ne, tak máme nějaký koncept, na něj jsme pracovali už na kvalifikaci. Teď tady máme dlouhý intenzivní soustředění, kde toho probereme hodně, ale ta cesta je relativně dlouhá. Samozřejmě čím blíž k mistrovství, tak tím tam budou nějaký speciální týmy, oslabení přesilovky 6x5, 5x6 a tak podobně, ale i ve hře 5x5 je toho relativně ještě dost, co chceme stihnout a asi to bude hlavně útočná hra teď. Sama si zmínila, že asi jako nejvíce mistrovství světa před domácími fanoušky v roce 2025 by mělo být mistrovství v Česku. Bavíte se třeba už o tom a nastavujete si třeba v uvozovkách nějaký cíle toho, že vlastně budete mít šampionát doma za 2 roky? Šampionát v Singapuru je teď totální prioritou, na co se soustředím já a i celý tým, i realizační tým, takže o tom, co bude potom, to se bude řešit až potom. Každopádně ještě ty jsi teď nedávno po 7. v kariéře ovládla anketu florbalistka sezóny, tak jak moc si těší právě tady ta důvěra odborné veřejnosti? Jo, přesně tak, ta důvěra a to ocenění mě moc těší a pořád si toho vážím, když už je to po 7., tak je to pořád pro mě nějakou motivací nebo nějakou odměnou za tu práci a jo, jsem za to moc ráda a děkuju za hlasy a jo, doufám, že to ukážem potom týmově.
Každopádně sezóna byla zase poměrně dlouhá, opět jste vlastně došli až do rozhodujícího zápasu sezóny. Teď vlastně bylo trošičku času, tak stihla jsi oddechnout a využít a trošku volno k nějakému relaxu. Jo, byla sezóna dlouhá a v Pixbu jsme začali letní přípravu relativně brzo, po konci měli jsme myslím jenom 3 týdny volna, takže to je docela málo, ale jo, stihla jsem dovolenou a vlastně s tý jsem jela rovnou sem, takže odpočatá a nabitá sluníčkem jsem se sem moc těšila.